Jedeme do Břas na sraz. Doufám, že tam někdo bude aspoň. Jo? Tak uvidíme. Pust ten maják. A ty nějaká prdel. Tak se tady mezi tím kamion a kolečka. Kdyby to mělo nějaký auto. Co tady za chvíli, kamaráde? Ty to slyší, ale co tady za chvíli? Vidíš, že tam stojí. Stálika! To je hovado. Zastavuj. Dechová zkouška. Proč to umí vidí hovno proti světlu? Na zelenou. Tam prostě jsem tam. Motor tak na Tak znova! Je to tam!